Na světě existuje nemoc, která pronásleduje civilizace po staletí a zanechává za sebou stopy bolesti, utrpení a skázy. Je to tichá hrozba, lstivý predátor, který proniká do samé podstaty našeho bytí. Toto je příběh nemoci, které se říkalo různě. Velký imitátor, pox nebo francouzská nemoc. Nejznámější je ale syfilis. Jméno, které se šeptá po celé věky a sebou nese tíhu staletí utrpení. Syfilis neušetřil nikoho od honosných dvorů renesanční Evropy až po přeplněné uličky rušných metropolí a zanechal nesmazatelnou stopu v lidech. Chmurná přezdívka Velký imitátor nebo Velký napodobitel se neuděluje lehce. Syfilis je mistrem převleku, často se maskuje za jiné nemoci a mate své oběti i ty, kteří se je snaží léčit. Bolest, kterou způsobuje, nezná hranic, protože proplétá svou zrádnou síť napříč komunitami a zanechává za sebou spoušť. Syfilis překračuje sociální, kulturní i ekonomické rozdíly a činí všechny stejně zranitelnými. Od ikonických umělců a myslitelů renesanční éry, jejichž genialitu zastínilo jejich postižení, až po obyčejné lidi, jejichž životy zničil jejich krutý dotek. Historie syfilis je dobře prozkoumána, ale přesný původ nemoci zůstává stále neznámý. Existují dvě základní hypotézy. Jedna předpokládá, že syfilis byla do Evropy přenesena z Ameriky posádkou Krištofa Kolumba jako vedlejší produkt takzvané kolumbovské výměny. Zatímco druhá předpokládá, že syfilis v Evropě existovala již dříve, ale nebyla rozpoznána. Nedávno byl na poloostrově Yucatán objeven kosterní nález 30-leté ženy, která před více než 10 000 lety trpěla peritonitidou, nemocí příbuznou syfilidě. Existují také důkazy o možném bakteriálním onemocnění, které způsobilo závažné změny kostí lebky. Syfilis byla první, v úzovkách, novou nemocí, která byla objevena po vynálezu knihtisku. Zprávy o ní se rychle a široce rozšířily a dokumentace je tím pádem bohatá. Na tehdejší dobu to byla tzv. Zpráva na titulní straně, která byla mezi gramotnými lidmi široce známa. Je to také první nemoc, která byla všeobecně uznávána jako pohlavně přenosná choroba a byla brána jako ukazatel morálního stavu a sexuálního chování národů, u nichž byla zjištěna. O jejím geografickém původu a morálním významu se vedly diskuze, jaké se předtím nikdy nevedly u žádné jiné nemoci. Evropské země si ji totiž i navzájem vyčítaly. Nejsmrtelnější ze čtyř nemocí, které tvoří tzv. Treponematózu, alias nemoci způsobené čtyřmi zástupci bakteriálního rodu Treponema, je syfilis, pohlavně přenosná nemoc dospělých. Dalšími jsou Bagel, neboli endemická syfilida, frambézie a pinta. Vše to jsou endemická dětská onemocnění, která obvykle nejsou smrtelná, i když jsou stále nepříjemná a znetvořující. V průběhu historie lidstva panoval zmatek ohledně výskytu syfilis v různých populacích po celém světě. Často byla zaměňována nejen s těmito nemocemi, ale i se zcela jinými nemocemi, které vyvolávaly podobné příznaky. Patřilo k nim mimo jiné i malomocenství, elefantiáza a svrab. Z tohoto důvodu se syfilis začala nazývat velkým imitátorem a na mnoha místech světa dlouhou dobu neměla ani vlastní název. V důsledku obtížné identifikace syfilis v jakékoliv historické civilizaci vedli historici a paleopatologové dlouhou debatu o jejím původu v Evropě, kde slavně pustošila obyvatelstvo na konci 15. a na počátku 16. století. V roce 2020 dospěla skupina předních paleopatologů k závěru, že z historických kostí a zubů byl shromážen dostatek důkazů, které prokazují, že podobná choroba existovala v Evropě již před kolumbovými plavbami. Nejméně 15 případů získané treponemové choroby na základě důkazů z kostí a 6 příkladů vrozené treponemové choroby na základě důkazů ze zubů jsou dnes všeobecně uznávány jako starověké nebo středověké. V několika z 21 případů mohou důkazy ukazovat také konkrétně na syfilis. Dodnes víceméně zůstává ale záhadou, proč se autoři středověkých lékařských pojednání tak jednotně zdržovali popisu syfilis nebo komentářů o jejím výskytu v populaci. Pravděpodobně si ji totiž mnozí pletli s jinými nemocemi. Velká rozmanitost příznaků treponematózy, různý věk, v něm se různé nemoci objevují a jejich značné rozdílné následky v závislosti na klimatu a kultuře by značně přispěly ke zmatení lékařů, jak tomu ostatně bylo až do poloviny 20. století. Zdá se, že důležitý byl i další faktor, a to zamlžování lékařské literatury. V době, která spojovala nemoci s hříchem, mohly být důsledky odhalení nemoci, která byla častěji smrtelná pro elity než pro prosté lidi podjetné. Významné je, že Bagel a frambézie byly endemické ve venkovských, málo rozvinutých komunitách, jako byly komunity rolníků ve středověké Evropě. Děti onemocněly tím, že sdílely nádoby na pití a lůžkoviny, které obsahovaly jen malé množství bakterií. A v důsledku toho jejich případy obvykle nebyly vážné. Naproti tomu syfilis se obvykle přenášela vymývalou předy.
Dříve nenakažení dospělí, často příslušníci elit, kteří byli dobře chráněni před ostatními nemocemi svým hygieničtějším životním stylem, proto při nákaze onemocněli mnohem více a častěji umírali. Takový rozdíl by byl pro tehdejší elity politicky nebezpečný, zvláště kdyby vyšlo najevo, že oni samotní jsou zodpovědní za šíření syfilidy. Historik John Arrizabalaga zkoumal tuto otázku s překvapivými výsledky, které odhalily snahu skrýt spojení nemoci se šlechtou. Přesto se v historických záznamech objevují náznaky pravdy. Španělský lékař Gaspar Torea, který léčil několik členů papežského dvora, napsal, že v jižním Španělsku byla nemoc, kterou nazýval pudendagra, již tehdy známá spíše jako morbus curialis, protože byla spojována se dvorem. Podobně se jí ve východní Evropě říkalo nemoc paláců. Ve Francii vznikl pro spojení syfilidy s dvorským životem termín mal de cour, jehož používání přetrvalo až do moderní doby. Rouenský lékař Jacques de Bettencourt podobně poznamenal, že syfilis tam byla známa jako nemoc velmožů. Skutečnost, že po epidemii v roce 1495 si země navzájem vyčítali její rychlý přenos. V Neapoli se jí říkalo francouzské neštovice a ve Francii neapolská nemoc. Pro evropskou šlechtu je příhodné, že existuje mnoho dokumentů o tom, že v Evropě se lidé domnívali, že syfilis nevznikla u dvora, ale v takzvaném novém světě. K prvnímu, dobře zaznamenanému evropskému propuknutí nemoci došlo v roce 1495 mezi francouzskými vojáky při invazi do Itálie. Je totiž velice možné, že se na Francouze přenesla prostřednictvím španělských žoldnéřů sloužících Karlu VIII. Za zmínku stojí i to, že Karel a jeho dvůr měli během italských invazí přijímal styk s téměř 100 ženami a mohli nemoc pocítit až po návratu z marného snažení. Z tohoto centra se nemoc rozšířila po celé Evropě. Jak popisuje vědec Jared Diamond, když byla syfilis v roce 1495 poprvé definitivně zaznamenána v Evropě, její puchýře často pokrývaly tělo od hlavy až po kolena, způsobovaly odpadávání masa z tváří lidí a během několika měsíců vedly ke smrti. Tehdy byla tato nemoc mnohem smrtelnější než dnes. Tato první epidemie syfilis ukazuje, že se jednalo buď o novou nebo zmutovanou formu dřívějšího onemocnění. Syfilis způsobuje bakterie Treponema pallidum, spirocheta známá svým vývrtovým tvarem. Tento skrytý mikroorganismus se do těla dostává především přes sliznice nebo trhliny v kůži, běžně při nárůstové aktivitě jakéhokoliv druhu. Může se také přenést z infikované matky na její nenarozené dítě během těhotenství, což je stav známý jako vrozená syfilis. Bakteriím se daří v teplém a vlhkém prostředí, takže plynivalové orgány, ústa a konečník jsou ideálním prostředím pro jejich množení. Přibližně 30 až 60% osob vystavených nakažené osobě onemocní touto chorobou. Její infekčnost ilustruje skutečnost, že jedinec naočkovaný touto bakterií má 50% šanci, že se nakazí. Většina nových případů ve Spojených státech, až 60%, se objevuje u mužů, kteří mají sex s muži. V této populaci bylo 20% případů syfilis způsobeno pouze orální formou. Syfilis se může přenášet krevními produkty, ale riziko je díky screeningu darované krve v mnoha zemích nízké. Obecně není možné nakazit se syfilidou prostřednictvím záchodového prkénka, při každodenních činnostech, ve výřivce nebo při sdílení jídelního náčiní či oblečení. Důvodem je především to, že bakterie mimo tělo velmi rychle umírají, takže přenos prostřednictvím předmětů je velmi obtížný. Syfilis se může projevovat v jednom ze 4 různých stádií: primárním, sekundárním, latentním a terciárním, a může se vyskytovat i vrozeně, jak bylo již řečeno před chvílí. Primární syfilis se obvykle získává přímým kontaktem s infekčními lézemi jiné osoby. Přibližně 2 až 6 týdnů po kontaktu s rozmezím 10 až 90 dní se v místě infekce objeví kožní léze. Klasicky ve 40% případů se jedná o jediný, pevný, nebolestivý, nesvědivý vřet o velikosti přibližně 0,3 až 3 cm. Tento vřet je často mylně považovaný za zarostlý chloupek, pupínek nebo nezhoubné podráždění kůže. Vřet je vysoce nakažlivý, hemží se totiž živými bakteriemi. Ve většině případů se objevují 3 týdny až 3 měsíce po expozici. Někteří jedinci si však vředu nemusí všimnout vzhledem k jeho nebolestivosti. Pokud se neléčí, zahojí se sám, což vede k klamnému dočasnému vymizení příznaků. Když syfilis přejde do sekundárního stádia, které může nastat několik týdnů až měsíců po primárním stádiu, infekce se stává agresivnější a šíří se po celém těle. Charakteristickým znakem tohoto stádia je výskyt různých příznaků, což stěžuje diagnostiku onemocnění. Kožní vyrážky, často drsného, červeného nebo červenohnědého vzhledu, se mohou objevit na kterékoliv části těla. Tyto vyrážky mohou být doprovázeny lézemi v ústech, v krku nebo v oblasti kníhlády.
Sekundární stádium může přinést také příznaky podobné chřipce, jako je horečka, únava, bolest hlavy, zduření lymfatických uzlin a bolesti svalů. V některých případech může u jedinců dojít k nejednotnému vypadávání vlasů, zejména v oblasti obočí a pokožky hlavy. Tyto příznaky, které mohou trvat několik týdnů nebo přicházet a odcházet po delší dobu, mohou ustoupit i bez léčby, což vede k falešnému pocitu uzdravení. Bakterie se však v této fázi dále množí a šíří. Mnoho lidí, u nich se objeví sekundární syfilis, 40 až 85% žen a 20 až 65% mužů, neuvádí, že by předtím měli příznaky primární syfilidy. Po sekundárním stádiu se syfilis dostává do latentního období, kdy nejsou přítomny žádné viditelné příznaky, ale bakterie zůstává v těle. Toto latentní stádium lze rozdělit ještě do dvou dílčích stádií. Častá latentní syfilis, která se objevuje během prvního roku po infekci, a pozdní latentní syfilis, která se objevuje více než rok po infekci. Časná latentní syfilis představuje fázi, během níž jsou bakterie stále relativně aktivní, zatímco u pozdní latentní syfilis se bakterie stávají neaktivními, což ji činí méně nakažlivou. I když se neprojevují žádné příznaky, riziko přenosu zůstává, takže jedinci v této fázi jsou především přenašeči onemocnění. Terciární syfilis, nejzávažnější a potenciálně život ohrožující stádium, se může objevit až několik let po první infekci, často po 10 a více letech. V tomto stádiu může nemoc postihnout více orgánů a systémů, což vede k závažným komplikacím. Neurosyfilis, forma onemocnění, která napadá centrální nervový systém, může způsobit celou řadu neurologických problémů. Patří mezi ně bolesti hlavy, závratě, problémy se zrakem, změny osobnosti a dokonce ochrnutí. Kardiovaskulární syfilis může poškodit srdce a cévy, což vede ke stavu, jako jsou aneurizmata nebo nedostatečný výkon srdce. Tato část se obvykle objevuje 10 až 30 let po první infekci. Gumatózní syfilis, která se vyznačuje tvorbou měkkých, nádorovitých výrůstků, takzvaných gumů, může postihnout různé tkáně, včetně kůže, kostí a orgánů. Toto stádium, které se vyznačuje potenciálně nevratným poškozením životně důležitých orgánů, zdůrazňuje význam včasné diagnózy a léčby, protože terciární syfilis může být smrtelná, pokud se neřeší. Gumatózní část se obvykle objevuje 1 rok až 46 let po první infekci, v průměru do 15 let. Syfilis je obtížné diagnostikovat klinicky během rané infekce. Potvrzení se provádí buď pomocí krevních testů, nebo přímou vizuální kontrolu pomocí mikroskopů. Častěji se však používají krevní testy, protože se snadněji provádějí a jsou rychlejší. Diagnostické testy ale nejsou schopny rozlišit jednotlivá stádia onemocnění. K roku 2023 neexistuje žádná účinná preventivní vakcína. Samozřejmě nejjednodušší formou ochrany proti této nemoci je vhodná ochrana při spusk. Důsledné a správné používání latexových nebo polyuretanových komor při jakékoliv náhodské aktivitě významně snižuje riziko přenosu nejen syfilis, ale také jakékoliv jiné nemoci. Rtuť se jako forma chemoterapie používala k léčbě kožních chorob v Evropě již v roce 1363. S rozšířením syfilidy patřily rtuťové preparáty k prvním lékům používaným proti ní. Rtuť je ve skutečnosti vysoce antimikrobiální. V 16. století bylo zjištěno, že někdy stačí k zastavení rozvoje nemoci, když se aplikuje na vředy. Jakmile se však nemoc silně prosadila, množství a formy rtuti potřebné ke kontrole jeho rozvoje přesáhly schopnost lidského těla tolerovat ji a léčba se stala mnohem horší a smrtelnější než samotná nemoc. V dnešní době je penicilin preferovanou a nejúčinnější léčbou syfilis. Typ a dávkování penicilínu se liší podle stádia onemocnění. U primární, sekundární a časné latentní syfilis obvykle stačí ke zničení bakterie jedna injekce penicilínu. V případě pozdní latentní syfilis nebo terciární syfilis může být zapotřebí více dávek podávaných po určitou dobu. Po ukončení léčby je nezbytné pravidelně docházet na kontroly, aby se sledovala účinnost antibiotik. Jedna z nejtemnějších kapitol v historii lékařského výzkumu se odehrála v Tuskegee v americkém státě Alabama v letech 1932 až 1972. Studie Tuskegee Syphilis Study, prováděná Úřadem veřejného zdravotnictví Spojených států amerických, se zúčastnilo 600 afroamerických mužů, z nichž 399 mělo latentní syfilis a 201 nikoli. Cílem studie bylo sledovat přirozený vývoj syfilis, aniž by byla nabídnuta adekvátní léčba, a to i přes dostupnost penicilínu po roce 1947. Tento neetický výzkum, prováděný bez informovaného souhlasu, pokračoval po 4 desetiletí a vedl ke zbytečnému utrpení, úmrtím a přenosu syfilidy na manžele a potomky. Odhalení studie na počátku 70. let 20. století vedlo k širokému pobouření veřejnosti, které vyústilo ve významné změny v oblasti etiky a předpisů pro výzkum.
Ve 40. letech 20. století proběhla v Guatemala další série neetických pokusů se syfilidou, která sponzorovala americká zdravotnická služba a panamerický zdravotnický sanitární úřad. Výzkumníci záměrně nakazili syfilidou a kapavkou přibližně 1300 guatemalských vězňů, vojáků a pacientů psychiatrických léčeben, a to bez jejich informovaného souhlasu. Cílem bylo studovat účinnost penicilínu jako léčby těchto nemocí. Tento trestuhodný výzkum, na něm se podílely zranitelné skupiny obyvatel, které nebyly schopny dát souhlas, vyšel najevo až v roce 2010. Toto odhalení vedlo k mezinárodnímu odsouzení a formální omluvě americké vlády guatemalskému lidu. Mezi známé osobnosti lidských dějin, kteří trpěli syfilidou nebo bylo u nich podezření, patřili mimo jiné Friedrich Nietzsche, Adolf Hitler, Vladimír Iljič Lenin nebo Al Capone. Z české historie to jsou osobnosti jako Albrecht z Valdštejna, Josef Mánes nebo Klement Gottwald, u něhož daný režim tuto nemoc přísně utajoval. Děkuji všem za dokoukání tohoto videa až do konce. Nejprve chci poděkovat svým podporovatelům z YouTube členství, jmenovitě potom Petru Vajmelkovi, Olaf Katten, Smelimu a Luně Mendrex. Pokud byste chtěli mít například přístup k nějakým videím o nějaký čas dříve, nebo pěknou slevu na budoucí merch kolekce, tak stačí kliknout na tlačítko připojit se pod videem a vybrat si správnou úroveň členství. Případně pro přímou podporu můžete využít tenhle QR kód, který vás navede sám. Pokud se vám toto video líbilo, tak ho můžete určitě podpořit lajkem. Velká část vás tento kanál ještě neodebírá, takže to můžete napravit a případně si rovnou nastavit upozornění na nově vydaná videa kliknutím na ikonu zvonečku. Ten zaručí, že vám z mé tvorby nikdy nic neunikne. Případně mi můžete hodit i follow na Instagram, zlobit se nebudu. Každopádně ještě jednou velice děkuji za pozornost a uvidíme se příště.